Čauky mělky, já jsem Emča a dneska budeme dělat s mamkou jelly beans, ale já už jsem to trošku dělala, my jsme na to zapomněli. Tak určitě koukejte a užívejte si to. Ahoj! Teďka točí táta. Já se bojím, že budu mít játra. Nebo budu mít játra radši. Já jsem měla zvratky. Oranžový s jakýma těma? Zvratky. Ne, tady hele. Broskev nebo... Broskev nebo zvratky. Tenhle No, oranžový s červeným. broskev nebo zvratky jako já. No, to je bombo. Buď zvratky nebo broskev. Co to máš? Já se bojím. Musí zvratky. Tak to vyplivni, když tak. Co? To je jedno. Ty vogo, tačko, to nevadí. Tak, Teďka točí Emče, máma. Ne, ty začín, jde to do kolečka, šup. Já jsem točila jenom kvůli tomu, že já nechtěla být první. Ty vogo. Se přišli na tu hovadinu. Na internetu. Mrtvá ryba. To stojí taková konina. Mrtvá ryba anebo smoothie. Mrtvá ryba anebo smoothie. Fazole a můžeš si to vyhodit. Mrtvá ryba anebo Jo, smoothie. mrtvá ryba nebo smutý. To je tato. Ne. To by se mi chtělo. Tohle? Už jsem si nevzala zvratky. Ale no to je To úplně... se má vidět. Je to s hnědým, Emečko, takže musíš s hnědým. Je to s hnědým. Jo, je to s hnědým. Jo. Jo, je to hnědý. Já se bojím, hned se to vyplivní. Mrtvá ryba. Ale fakt. Ale tohle bylo nechutný. Fuj. Já jsem měla modrej. Ale dobře, no. Tak mrtvá ryba nebo zvrat, teda nebo tam to, jo. Mrtvá ryba anebo smutý. Mrtvá ryba je hnusná. Tyba, tak to je fuj, opravdu kentárna. Mě jste 200 takovou koninu. Ale mami, můžeš to deškat vyplivnout do ní. Jo. Mami, je to na kyslý, veď? A potom je to takový hnusný. To čekačka. Si radši koupí nějakou normální desku. Můžeš mít modrou. To ani netočí, ty. Ne, počkej, měl jsi tam tuhle. Červenou. To je červená. Tahle ta? Starý obvaz nebo granátové jablko. Starý obvaz nebo granátové jablko. To máš tohle. No, to je jedno, jaký se máš. Tady máš diskat misku na bytí. Teďka jsi to vylibil sem. Já se bojím. Starý vůbec, tak hraj. No. Zase mrtvá ryba. Zase mrtvá ryba, Emo. Ne, tady to bylo. Ne, zase mrtvá ryba. Já se bojím. Ne. Tak šup. To je s tím hnědým, víš? Tady to vypadá dobře. Proč nemám takový štěstí? Já mám Ne, já se kouknu. žlutou s hnědým. To je buď zmradlavá ploštice, anebo opekaný marshmallow. Opekaný marshmallow. Počkej, jaká to je? Počkej. Tady to ne. To tady není, ne? Je. Marshmallow opekaný nebo smradlavá ploštice. Skvělý. Máš smůlu pěknou. To teda mám. Proč nemám takový štěstí, lidičky? Držte mi like. Nebo Palce. držte mi palce. To je, se vůbec do toho nechce. Šup! Máš opekaný marshmallow nebo... A ty máš vždycky štěstí. Nemám. Máš, ale já nemám To pěkný není to štěstí. něco jiného. Počkej, ty máš... To je světlejší. Tohle, To je to to víš, jo? nějaký s hnědým. To víš, že jo? Hele, vidíš? Ne. No, šup. Teď.
Potom buď opěkaný marshmallow nebo smrdlavá ploštice. Marshmallow. Och jo, jak chutná, dobře. Teďka točí tata. Hodně dobře. Doufám, že budeš mít játra, nebudu je játra jsou A taky hnus. může mít cappuccino. No, můžeš mít cappuccino, to je taky. Zubní pasta anebo ovoce. Lesní ovoce. A zubní pasta je dobrá, to jako můžu říct. Toho žvejkej hned. Je to zubní pasta? Soku, bači. Nechci taky mít zubní pastu. Tutti fruty anebo... Počkej. Tutti fruty anebo páchnoutský ponožky. To je tohleto. Ano. Tutti fruty. Výborně. Nebo... Ale to se zdá. Mně se to zdálo jenom od začátku. Tak to mám i já. No máš smůlu. Páchnoucí ponožky. Páchnoucí ponožky? Teďka tačka točí. No, naposled, jo? Naposled, no. Jak se na příště nepotřebuješ si fazové. No, ale jich tam hodně. Tam právě málo. Tak s námi už nehrají pak. Nebudu, že? Mně to stačí. Tak my budeme hrát sami teda. Počkej. Zvratky anebo bruskev. Ne, to má ten červený. Už jsem měl. Tady ten? Nebo... Dej si cappuccino nebo to. To je ten hnědej. Játra. Buď játra nebo... Si sama vypustila. Co to máš? Co jsi dal? Asi to je ten hnus. Játra? Tak už nehrajte dál, když nechceš. a poslední ale. Ne. Jo. Nevím, koho to teda napadlo tohle. Teda, no pořádně musím hrát. Červená. Starý bubasa nebo to? Jak chutná starý od vás? Dobře, no. Co to má být? Granátový jablko. Mám granátový jablko. No, výborně, tak naposledy. Na Mamka. jablko. Počkej. Jo, měla s modrou. A dáme si to. Nejsi játra. Ne. Dej si játra. No dobře, no, tak zkusíme. Ale tohle jsme ještě neskusili, ten zelený. Co to je? Šťavnatá hruška nebo suché z nosu? Hned. Já chci ještě točit. To baví. Suché z nosu. Dobře, no. Napij se a hrám. Jo. Je to špinavá voda z nádobí anebo narozeninový dort. Ty bobo. A dost. Tady ten s tubkama. A tady to je celý a tady to je s tubkama. A já musím dát s tubkama. Tak jsem s tubkama. Počkej, to je tady. Jo. Fuj, já se bojím. Buď nádobí. A nebo narozeninový dort. Zakašlám nahoru. Narozeninový dort. To si nestačí. To je fakt dobrý. A chci marshmallow. Ta zelený. Teda tomu. A to je pasta nebo to? Nebo lesní ovoce. Pasta je dobrá. Nechci. Pasta. Ale čistí to super. Já už jsem měla dvakrát na mě. Tak se rozluč. A končíme. Strawberry anebo banán smoothie. No, to je mrtvá ryba. Ne. Jo? Smoothie, jahoda a banán nebo mrtvá ryba. Prosím, smoothie. Smoothie hned. To je s hnědým nebo? Ne, oranžový s červeným. Tady to? Nebo oranžový s hnědým. Oranžový s hnědým. Oranžový s hnědým. To je tohle. Smoothie už. Já jsem měla jenom dvakrát štěstí. Musíš to zvracet, to smrtí.
Rozduť končíme. Jo? Já jsem řekla, že končíme. Ne, Jo? nechci, ještě jedno kolo. Ne. Dej si játra, aby to bylo lepší. Dej si ty játra, tohle jsme už měli. Játra. Nech mě, já si vyberu. To smrdí všechno. Všichni to říkají, že to smrdí všechno. Játra, cibulce, játra. Já mám kapučíno. Taky kapučino. Tak to taky zkusím. Nebo já si točím, bude to lepší. Nic. Zelené. Buď to zkažený vejce, anebo maslový popcorn. To je co? Tadyhle to je. To není. Je. Je. Prosím, já vždycky chci kapučínko. Jej. Zkažený vejce. Tačka ještě neotočí. No, jestli činek, já jsem to řekl už předtím. Končíme. No, zítra zase budeme točit. Rozluce. Ještě jsem neměla kapučíno.